Druhé místo v Saxo Cupu. Marek Kalika. Já děkuju. A to se nebude, no? Bude, no výborně, no. No a my jdeme na první místo, který mu teda vůbec nepřeju. Ne, dělám si srandu samozřejmě. Petr Kumboš. Kluci, to si večer vyřídíme. Velká gratulace. Druhé místo Marek Kalika. Ano. A vítězem je Petr Kumboš. Tak už je to okatý trošku. Můžu ubrat za zabátko. Já jsem na to postaral. Tak, jo, podáš?